Vítejte na lekci kytary s vánoční koledou, nesem vám noviny. Teď jsem písničku předvedla v tónině G-dur. Písnička je o třech akordech, takže už i G-dur patří začátečníkům, ale dokonce, když dám písničku ještě o tón výš, fádur, tak ji zahrají i ti z vás, kteří mají zatím u mě jenom třeba dvě nebo tři lekce na základě akordy ADE. Možná ale chcete mít hlas někde úplně jinde. A pak mám zase pro vás tóninu D-dur. Zase opět velmi lehké akordy. Na D-dur vám stačí moje čtyři lekce. Jenom abyste si zkusili naladit hlas, jestli náhodou vám to nesedne. Na mě vysoko, pardon. Asi to nebude nic moc, až budu předvádět tu tóninu, ale to už je na vás, jestli takhle vysoko se vám dobře zpívá, což asi ano, mezi vámi určitě spousta dívek, anebo také pánové můžou mít takhle posazený hlas. Nemyslím tak vysoko jako já, o oktávu níž určitě, aspoň nebo po dvě. Tak jo, takže jdem se nejdřív podívat na akordy vlastně třech tónin G, A a D. G dur akord G, C, G a D. Nicméně já, když jsem písničku předváděla, hrála jsem akord C2. Jednak se mi to líbilo, jednak je hezčí, lepší, lehčí výměna. Zkrátka totiž C2 uděláte tak, že z akordu G dáte pouze první a druhý prst o strunu níž. I takhle může být C2 a já to ještě vylepšila tím, že jsem pustila malíček. Ty největší začátečníky, akordy A, D, kde posouváme třetí prst, A, E. Učili jsme se výměnu v první lekci, kdy druhý a třetí prst jdou spolu na basové struny A a D. A to je vše v A-dur. Tónina D-dur pro ty z vás, co chtějí mít hlas tam, kde jsem já ukazovala, akordy D, G. Zase myslíte na to, že necháváte ležet třetí prst při výměně a D a posouváte třetí prst. Písnička je na tři doby, ale pozor, nebudou to ty základní tři doby, které často ukazují dolů nahoru nahoru. Toto se nám teď nehodí. Přestože je na tři doby, protože jsou to velmi pomalé tři doby. Takže každá doba bude dolů nahoru. Raz, dva, tři. Třikrát uděláte dolů nahoru. Máte u každé tóniny napsanou předehru, vypsané doby. A to vám pomůže i k zahrání první půlky sloky, protože první dva řádky sloky jsou stejné jako ta předehra. Teď jsem v D-du, tak v ní zrovna zůstanu, takže máte napsáno D na dvě doby a G na jednu dobu. Takže dvakrát uděláte dolů nahoru, raz, dva a jednou dolů nahoru na Gčko. To se nám tam opakuje a potom je zase D na dvě doby a Ačko na jednu dobu a Dčko na tři doby, takže třikrát uděláte dolů nahoru. Ještě jednou bez mého mluvení. Předehra a to tež se děje ve sloce. A teď se znova omlouvám za svůj hlas. To tež druhý řádek. A neomylně. Tři doby je to slyšte je pilně. Slyšte je pilně. A další tři doby jsou a neomylně.
A neomylně. Na to mylně přijde Ačko, jakože na třetí dobu. Známe to z předehry, že to jde, že? Takže slyšte je a neomylně dvakrát jde jednou a. To se opakuje. Slyšte je pilně a neomylně rozjímejte. Zase dvě doby Dčka, jednou a D na tři doby. A to D zopakujete, protože chcete jít na další sloku, nebo nechcete, chcete skončit, pak ho neopakujete jako celé, ale jenom přejdete přes struny. Rozjímejte. Přejedu. Jdeme do A dur. Takže předehrá. Raz, dva, tři. A D. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Ečko. A tři doby na konci. A to též v prvních dvou řádcích sloky. Nesem vám pilně, zase tři doby Ačka, na to slyšte je pilně, a pak a ne o dvě doby Ačka a mylně jedna doba Ečka. Slyšte je pilně a nebo mylně, slyšte je pilně a nebo mylně, rozjímejte. Ještě jednou Ačko, protože dospívá další sloku, k němu už to u dalších slok nemáte napsané akordy. Je to tak správně, nedopisujte si je a učte se melodii na první sloce. Melodie s akordy. Všechno se pak opakuje, jenom jsou jiná slova. Také vám pomůže to, že víte, že to, co máte napsané v předehře, se vlastně vždycky v prvních dvou řádcích sloky děje. Takže, dobré. No a G-dur, jasně, to je pořád to stejné. Dávám C2. Už určitě zvládnete i beze mě. Tohle ten třídobý rytmus si můžete ještě trochu vylepšit jednou vynechávkou, ale to nepatří začátečníkům, snad jenom těm z vás, co už zkoušeli vynechávku dávat. Protože vlastně i tam, kde se mění akordy, tak je hezké dát vynechávku jenom na tu první dobu, tedy jenom na ten první akord. D dur. Vybrnkávání je samozřejmě v téhleté písni krásné. Ukážu vám dvě možnosti, lehkou a těžší. Tu těžší jsem předváděla v ukázce. Nebojte, dojde na ní, ale přece jenom je těžká. Takže pro spoustu z vás, začátečníků ve vybrnkávání, ukážu toto. Velmi často v písni hrajeme jeden akord na dvě doby a jeden akord na jednu dobu a proto jsem vybrala to, že uděláte nejdřív P, raz, dva, tři, to jsou dvě doby. A potom ten druhý akord, který na jednu dobu, zahrajete palec prsty. Prsty dohromady, prknou za ty tři melodické struny. P, raz, dva, tři, palec prsty. P, raz, dva, tři, palec prsty. Potřebujete znát basy. U akordu A, D, E je to velmi jednoduché. Máte ten bas v názvu. Máme basy A, D, E takéž, nebo E, A, D, když to vezmu postupně. To znamená, je-li akord A, vždycky dáte bas A. Je-li D, dáte bas D, E, bas E. Tam je to jasné. Proto možná, pokud začínáte s vybrnkáváním, ta tónina A dur je pro vás pravá, že se to krásně na tom naučíte.
ten způsob, to je raz, dva, tři a palec prsty, uděláte i tam, kde je akord na celé tři doby. Takto, Ačko na tři doby. K němu už toho anděle z nebe přišli, i také pastýři jsou se sešli. Jeho vítali, jeho chválili, jeho vítali, jeho chválili, dary nesli. Když si skončit zase ten druhý takt Ačka, v tomto případě přejdu přes struny. Pokud vám ale více sedí k hlasu tonina D-dur, tak potřebujete ještě vědět, jaký bas hrát v akordu G, a je to E-bas. A je to dobré, protože D a A už víme, je to v názvu. Anděle v oblácích prospěvů. Pokud chcete stejnou toninu, jako jsem hrála já, tedy G-dur, tak musíte ještě vědět, že tam je akord C, že má bas na A struně. A struna, prostřední bas. Takže G, E bas, C, A bas, D, D bas, to je to jasné. No a jdem se zrovna podívat na to těžší vybrnkávání. Jeho základ je v tom, že musíte zvládnout zahrát druhým a třetím prstem na první a druhé struně dohromady. Takže toto zkuste jako první, jestli vám půjde. Pokud vám to jde, tak zkuste střídat s ukazovákem. To znamená druhý, třetí, ukazovák. Druhý, třetí, ukazovák. Jedno vystřídání druhý, třetí a ukazovák je jedna doba. Takže pak už záleží, kolik dob zrovna hrajeme, na který akord. Na první dobu vždy dáme zároveň bas. Takže zase si vyzkoušejte zahrání basu společně s druhým a třetím prstem. A potom už jenom raz, dva, tři. Třeba. Že na třetí dobu můžete zase dát bas znova. Tak, jak jsme si i předtím oddělili první, druhou a třetí dobu. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. S tímto vybrnkáváním je písnička opravdu nejhezčí. V A-dur. D-dur. V G-dur jsem předváděla na začátku lekce. Když je G-čko na tři doby, nebo když jsem byla v D-dur, tak D-čko na tři doby, tak krásně třikrát uděláte tu výměnu druhý, třetí a první. No a to je vše. Vy si už můžete vybrat, jak písničku doprovodíte, můžete kombinovat všechny, vlastně tři druhy rytmu, které jsem předvedla, s tím, že začnete třeba tím nejlehčím. Přejdete do toho těžšího. A přejdete do backlightu. Užijte si Vánoce, užijte si koledy s kytarou a mějte se krásně. Ahoj.